Tak Sašo, po dvou domácích remízách konečně přišlo vítězství. Jak náročné bylo to dnešní utkání? Tak samozřejmě jsme vnímali, jaký výsledky jsme měli v poslední době, a proto jsme rádi, že jsme to dneska protrhli a zvítězili jsme 2-0. Jak těžké se bylo dostat do té pevné defenzivy Pardubic? Pardubice bránili velice dobře a důsledně, a bylo to náročné, ale jsem rád, že jsme to zvládli. Hned v úvodu utkání byla ta dlouhá pauza kvůli kontrole VARu. Vypadne kvůli tomu člověk z tempa? Tak byla to dlouhá pauza, proto jsme se snažili jako udržovat, ale bylo to jako nepříjemné pro nás hráče tam strávit 5-6 minut, asi se nehrálo, takže nic moc. Teď nás čeká reprezentační přestávka, tak je to motivace o to víc, že se takhle podařilo vyhrát to utkání předtím. Přesně tak, tak pauza bude dlouhá a jít do té pauzy s tím, že se nám nepodařilo zvítězit s Pardubicemi, by bylo špatné, a jsme rádi, že jsme to zvládli a bude to o to lehčí. Sašo, děkuju za rozhovor. Taky děkuju, měj se.